Tak pojďme na to. Pojďme to vyzkoušet. Kolik nabije za 10 minut Tesla Model 3? No. Tak. Je to, sedí. Super, pecka. Maximální rychlost 150. Tak, jasně. Pic. DCčko. 150 a jedeme. Stav baterie 20%. Supercharging. Tak pozor. Máme tady doba nabíjení. Už nám to jede. Už nám jedou vteřiny. Už nám jedou vteřiny. Pojď, pojď, pojď. Tak. Už to nabíjí 135. Dobře, pěkně, hezky. Ano, zatím to čte, čte to baterku. 140, 141. Bomba, výborně, jo, jo, jde to nahoru. 147, 149, no to si děláš kozy. 150 nabíjecí výkon. Oh my god, oh my god. No ty kráso, dobře, dobře, préčko. Hohoho, už to má 1% navíc. Za 51 vteřin, ty kráso. 1,2 kW, to si děláš kozy. 2 kW za jednu minutu, skoro. Hustárna, hustárna. Tak to jsem zvědav, kdo vyhraje. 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 Jedna minuta. Jedna minuta. Jedna minuta. No. Tak za chviličku jsem tady se správným výsledkem. 10 minut. 10 minut. Kolik to nabije kilometrů? Tahle ta nádherná kára. Tak pojď. Pojď. Ty brďo, 149 výkon. No ty kokos. Dobře. Dobře to jede, dobře to jede, dobře to jede. Brno, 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 Brno. Hodinová jízda, ještě vám ukážu, jak vypadá velký displej v autě. Tak, to jsem zvědav. Kdo typoval správně? Kdo typoval správně? Tady nabíjecí výkon, 139, jasně, trošku to klesá. Ty kráso. Wow. To jsem zvědav, to jsem zvědav.